Bačva se snaží boxovat za ústupu, ale schytává tam kontry. Po případě i vlastně i překvapuje Fabiana svými útoky. To vypadá dobře. Po těch prvních dvou kolech nejsou to takové nervy, jako v těch prvních dvou zápasech. Tam to bylo v začátku mnohem vyrovnanější. A Bulharka působila mnohem nebezpečnějším dojmem. Myslím si, že těhle těch prvních dvou kolech není absolutně o čem. A že je to vlastně asi nejlepší rozjezd Fabiany do zápasu s Bačevovou. Jdeme na třetí kolo. Uvidíme, s čím přijde Bulharka do třetího kola. Věřím tomu, že bude chtít boxovat tímto stylem celý zápas, protože prostě zatím to nevychází. Stále se snaží na ty spotky. A hned se stahuje, hned jde. Navíc moc vlastně nesleduje soupeřku. No, vysype kombinaci a vlastně jde pryč. A další je dobrý kontr pravačkou od Fabiany. Tak to se nám to líbí. Ještě, to je ono, to je přesně to, co říkal Lukáš, ještě vlastně přidat jeden úder navíc, ke který vlastně Bačová nepočítá. Bulharka se snaží boxovat víc defenzivně, ale bohužel zatím jí to moc nejde. To je dobře pro nás, co chodíme v Fabiáni. A přiznejme si, my tady taky samozřejmě přejeme české boxerce. Fabiana působí hlavně mnohem sebevědoměji a mnohem jistěji, než hlavně v tom třeba prvním utkání. Takže myslím si, že i pro Bulharku je to nepříjemné, že prostě najednou na ní česká boxerka tlačí a dostávají pod tlak. A ona se do té pozice dostala sama, takže teď je jenom na ní, jestli dokáže přepnout a něco změnit, anebo bude pokračovat, ale prostě inkasuje, hodně inkasuje. Opět. Teď sice dobře vrátila na spodek, ale inkasuje daleko víc úderů.